Dobrý den všem. Dnes vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Když už něco očekáváte, očekávejte to nejlepší. Každý z nás se dostal do situace, kdy jsme měli velké očekávání a místo toho přišlo zklamání. Nebo naopak, jsme nečekali vůbec nic a z výsledků jsme byli příjemně překvapeni. Očekávání má každý z nás, je však zapotřebí naučit se s nimi pracovat velmi obezřetně. Můžeme očekávat něco špatné nebo dobré, stejně tak se můžeme pokusit nemít žádné očekávání. Očekávání máme totiž ve svých rukách, je to náš postoj, naše volba. Jak pracovat s očekáváními, tak aby pracovali ve váš prospěch, se dozvíte, když kliknete na odkaz pod videem a přečtete si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!